přece jenom hodně lidí čekalo nějakého fightera, čekali jako sportovce a teď tady byla modní návrhářka. Vlastně jsem zacítila, že už je asi čas posunout se o kousek dál s mojí tvorbou. Ne, prosím tě, už nic nedělej. Lebo slohle vystřihni ty. Máme tady nový rok, Ikisek pokračuje. Pojďme se podívat na to, co se doposavať odehrálo a pojďme se taky podívat na to, co nás čeká. První veřejná nabídka Jany Žanin Řezáčové dopadla velmi úspěšně. V současnosti máme prodaných podílů za 1 600 000 korun, což je až neuvěřitelné. Naše dokumenty vidělo přes 10 000 uživatelů, registrovalo se nám rovných 5 000 uživatelů a co je super, máme i 1600 stažených aplikací uživatelů Android. Když jsme u těch čísel, tak řeknu jednu perličku. Doposavať největší investor proinvestoval do Jany rovných 100 000 korun. Jaký to bylo, když už se vlastně jako mělo ukázat, jestli to dopadne nebo to nedopadne, jestli ti lidi budou kupovat, nebudou, jestli tě podpoří nebo nepodpoří. Jak se u toho cítila v ten okamžik, kdy se to mělo lámat? Ten den jde. No já už jsem trošku chtěla, ať už to mám za sebou, ať jako vím, jestli teda naše píle a všechno, co dělá, má smysl nebo ne. Tak samozřejmě trošku nervózní jsem byla, ale nějak jsem se asi věřila, že přece jenom když dělám to, co miluju, tak to přece musí mít nějaký jakoby ohlas nebo snad to ty lidi uvidějí. A to se vlastně splnilo. Já jsem přesně, jak říkáš, já jsem ten dokument neviděla. Viděla jsem ho až ten večer a sama jsem byla asi překvapená, co to o mě někteří lidi říkají. A byla jsem mile překvapená a vidět sebe v celku takhle, tak to na mě budilo dobrý dojem, že vlastně všechno tak nějak jako graduje. Že vlastně všechno, co jsem doposud udělala, tak má nějaký smysl. Nutno ale říct, že jsme si po cestě prošli spousty komplikacemi. Měli jsme technické problémy, měli jsme problémy s identifikací, nefungovaly nám často platby, spousta uživatelů nemohlo nakoupit s tím vším jsme počítali. Je nám to líto, pracujeme na tom, ale každopádně to patří ke Concept Proof a k téhleté první veřejné nabídce. Rozvíjet. Jehle, já fakt taky nevím už. Tak v pohodě, normálně prostě mluv, tohle něco vznikne. Točíme? Co řešíme místo je... Pamatuju. Míša ne. Míša je mladá holka. Na to a zároveň jsme chtěli, aby to pořád bylo kvalitní, takže to bylo náročných pár dnů a týdnů. Takže já jsem dlouho. Tak tahle ta žena mi říká, že já jsem dlouhý, když mluvím, jo? Já můžu, že já jsem ženská, tak to všichni očekávají, že budu upovídat. Jo. Pojďme se teď ale podívat na to, co zajímá vás, investory, nejvíce. A to je vlastně to, jak budeme nakládat s prostředky, které Jana doposavat vybrala. Na začátku jsme avizovali, že vždycky předem ukážeme business model, jakou cestou se chceme s konkrétním talentem vydat. My jsme s Janou samozřejmě tuhle představu měli, ale co se týče konkrétního vynakládání a práci s prostředky, tak jsme se rozhodli zvolit cestu trošku jinou, flexibilnější a takovou, která reaguje na aktuální věci, které se okolo nás dějí. Na to, kolik jsme vybrali prostředků, na to, jaké máme obchodní příležitosti. To ale samozřejmě neznamená, že přestaneme být transparentní nebo že nebudete vědět, co se s prostředky děje. Zvolili jsme ale tedy způsob, že vždycky dopředu naplánujeme a řekneme, kde budou naše první a ty nejbližší krůčky, a zároveň zpětně ukážeme, kolik jsme na tyhle ty krůčky potřebovali prostředků a ukážeme vám, do čeho jsme je dali. To znamená, budete vždycky v obraze a pro tenhle ten přehled připravujeme prostředí na www.ikisekteam.com, kde u každého talenta, který prošel veřejnou nabídkou, bude tenhle ten soupis a tahle ten přehled k dispozici. No já na tom řeknu, že bylo potřeba udělat nějakou pomyslnou tlustou čáru vlastně za tím, co bylo, zrekapitulovat vůbec skladové zásoby, který si měla ve svém vlastním ateliéru, nějakým způsobem postavit figurínu chlapa, ženský a oblíknout ho od spoda nahoru, s oblečením, který máš, vlastně donavrhnout něco, co nám chybí, udělat nějaký střednědobý PR-ový plán, dodělat web, víceméně upravit vlastně webové stránky, konfigurátor. Nesmíme zapomenout zmínit vlastně to nový logo nebo nový nějaký jako sjednocovač toho Jany brandu, který se teď snažíme najít, který vlastně tu tlustou čáru za tím uplynulým obdobím Jany ještě podpoří a teď vlastně začne nová éra.
Zpátky ale k Janě. Aktuálně jsme s Janou v pozici, kdy jsme všechno zanalyzovali, spočítali a vyhodnotili, kde je největší potenciál pro to, aby jsme Janu posunuli do další úrovně zase o kousek dál. Jana je extrémně kreativní člověk s citem pro barvy, střih a materiál. Její značka je v podstatě punc toho všeho, co jsem teďka vyjmenoval. Tady mám bomber, který dneska přijde klient. Hervábná počívka. Pod to. No. Gumy. Italský. No. Tak. Plán je tedy zcela jasný. Aby jsme naplnili očekávání vás, očekávání nás i očekávání Jany, tak musíme Janu od nůžek běhání po individuálních zakázkách dostat více do tvorby. Potřebujeme zapojit její kreativitu na papír, potřebujeme, aby vznikaly nové a krásné návrhy její tvorby a potřebujeme, aby jsme víc zapojili management i Kiseku k tomu, aby jsme dostali tyto krásné věci k co nejvíce lidem. Já už delší dobu jsem přemýšlela, že to sama nezvládám a že bych potřebovala nějakou posilu. A pak mi bylo tohleto nabídnuto ze strany jako Denise a Ikisku a to mi přišlo, že to je vlastně geniální. Že budu mít více času na svoji tvorbu a zároveň to bude kvalitní a bude se na můj brand dívat více lidí z více pohledu. Vlastně jsem zacítila, že už je asi čas posunout se o kousek dál s mojí tvorbou. A Ikisek mi tohleto umožňuje. S Janou jsme se poznali na koncertě Raega, který já jsem pořádal, ona ho oblíkala a tam mě vlastně napadlo, že by jsme se nějakým způsobem mohli propojit a mohli bychom spolupracovat na tomto projektu. Jana podepsala smlouvu a my jsme si tak nějak napevno řekli, co je potřeba, aby jsme doplnili. Zjistili jsme, že je to nějakým způsobem business plan, protože Jana je hlavně tvůrce a chceme, aby se věnovala primárně tvorbě, takže na základě toho jsme tak nějak začali řešit i co je všechno potřeba komunikovat s veřejností. Tudíž jsme začali řešit profil na web, začali jsme řešit technologickou stránku věci, začali jsme řešit věci, jako je patron vlastně, talenta v tomhle případě Jany a tak nějak to všechno skládat dohromady, takže jsme potřebovali spoustu údajů, potřebovali jsme nafotit fotky, potřebovali jsme natočit videa, které se využívají jak do dokumentu, tak do vlastně Jany samostatného medailonku, kde figuroval i Kisek Management, který si vlastně tady tu celou agendu bere pod sebe. A fotky, tak vlastně co se týče Jany tvorby, tak my jsme začali dělat takovou revizi, když jsme se potkali, tak jsme si jako první udělali plán, aby jsme byli na jedné lodi, protože to je pro umělce důležitý, protože každý umělec je jiný, komunikuje jinak. Vlastně to je moje práce, to nějak jako odfiltrovat, protože kolikrát umělci zaseknou se na tom, že nemají přesně tady to technické povědomí o těch věcech. Je to pro ně těžké, takže jsme dělali instagramovou strategii, bavili jsme se o tom, jak působit na média, jak prostě, jakým stylem bude naše PR-ko a podobně, takže taková ta mravenčí práce. S Janou dáváme dohromady její aktuální produktovou řadu. Tato řada má zhrnout její dosavadní tvorbu a následně musíme studovat proveditelnost, musíme analyzovat náklady a musíme optimalizovat to, jakým způsobem tyto výrobky stvořit. Pak nás čeká taky distribuce. Musíme řešit, přes které distribuční kanály se to k vám, k lidem, k klientům Jany dostane. Náš management aktivně pracuje na navazování nových obchodních vztahů pro Janín. Co je ale také důležitý říct, nevsázíme jenom na externí kanály distribuční, ale zároveň i na ty naše vlastní, takže tvoříme a pracujeme a optimalizujeme e-shop Jany samotné. Na tomto e-shopu neplánujeme pouze zveřejnit kompletní kolekci a dát vám možnost nakupovat, ale zároveň plánujeme i něco jedinečného. Plánujeme něco, co tady doposavad nebylo a jmenuje se to konfigurátor. Je to konfigurátor jedinečných kombinací, který si každý z vás bude moci navolit. Vybrat si materiál, zvolit kombinaci vzorů i padnoucí střih. No a pro ty z vás, kteří se nebudou umět rozhodnout, můžete sáhnout po práci designérky. V mezičase krom tvorby Jana dělá spoustu věcí.
komunikuje se svými podporovateli, rozdává rozhovory. Je taky nutno říct, že některé články otiskly i v zahraničí. A z toho můžeme dedukovat, a hlavně je mi potěšením to říct, že i Kysek a Jana v tomto spojení je velmi zajímavým tématem. Může mít člověk vkus, když do toho nechce tolik investovat? Určitě, určitě. Je to hodně o člověku, je to o tom, jak chceš vypadat, no, ale určitě dá. Ale říká Ben Kristoval, že ti peníze nepomůžou, že když nemáš styl, tak vypadáš stejně jak stezka. No jo, Ben, tak Ben je dobrý, no. Nad rámec všeho zmíněného se samozřejmě děje v Kyseku spoustu dalších věcí. Komunikujeme s talenty, jejich přes 20 jsou z různých oblastí. Máme tam sportovce, e-sportovce, hudebníky, máme tam dokonce startupisty. Čeká nás velmi zajímavý rok. Již příští týden vám představíme koncept prvního kvartálu roku 2022. Budeme se věnovat jedné oblasti. Čekají nás dvě veřejné nabídky. Bude tam spoustu zábavy, emocí a příběhů. A co navíc, každý z vás dostane příležitost se zapojit. Nejenom investičně, ale můžete hrát i svou roli. Buďte u toho.